Vítejte, milovníci streamu, vítejte, milovníci Minecraftu. Chtěl bych vás pozvat na páteční stream od 18, opakuju 18.00, což je 6 hodin večer. Co se bude dít od 6 hodin večer? Bude masakrální stream. Ano, bude stream ze serveru Forestcraft, na kterým právě hraju a natáčím. Nebude se bohužel jednat o propagační stream, ale bude se jednat prostě čistě můj stream. Takže prosím vás všechny, doražte na stream. Od opaku 16.00 neboli 6 hodin. Na YouTube, opaku ne na Twitchi, ale YouTube dáme hru.cz. Takže pro ty z vás, co mají odběr na Twitchi, tam nic nečekejte, protože nemám zaplacený OPS Premium. Ale můžete jít na YouTube, co to takhle bylo, můžete jít na YouTube, kde bude stream od těch 6 hodin. Co se bude jednat? Bude se na tomhle stream, bude se na tomhle serveru. Budu stavět ve svém městě a kdokoliv z vás, kdo mě sleduje, může se napojit. IPčko bude v popisku videa, popisku streamu a nahoře v rohu, proč ukazuju, sakra, nahoře v rohu bude prostě IPčko, které samozřejmě najdete i na boční straně obrazovky v tabulce, kolik mám peněz a tady. A my se teda uvidíme u toho streamu. Nezapomeňte, od 6 hodin na YouTube dámehru.cz. Očekávám masivní příchod lidí, díky tomu, že to bude streamovaný na YouTube a budu to sdílet zde na serveru. Takže jo, uvidíme se v pátek od 6 hodin.